Ahoj světe, vítám vás opět kanál Honza's Collection a v dnešním videu si ukážeme zase nějaké ty hokejové kartičky a tentokrát tady máme Jednak naši klasickou řadu Upper deck 2023 Hockey Series 2, ve které najdeme 30 kartiček a ideálně by tam měla být i nějaká ta Young Guns. Ty už jste tady párkrát viděli a přiznám se, že potom co jsem vytáhl, to, co jsem vytáhl posledně, tak už nemám úplně tak velkou motivaci ty další kartičky kupovat, ale uvidíme třeba to právě to dnešní video změní. A potom tady máme to hlavní, co si dneska rozbalí a to je tenhle ten boxík od Upper Decku. opět ta stejná série, ta letošní 22 23, ale je to takzvané Extended Series, což znamená, že je to už další sada kartiček, kterou my tady máme za úkol pozbírat, pokud chceme mít, a to já bych docela chtěl, mít všechny kartičky v kolekci od Upper Decku za, za tuhletu právě skončenou sezónu kterou před pár týdny vyhráli Vegas Golden Knights. Na ně se taky dneska zaměříme, ty bych si docela přál tady nějaké pěkné vytáhnout, když už teda je to teďka ten vítěz toho Stanley Cupu, takže na ně určitě mám spadeno. Ale zároveň já natáčím dneska v den, kdy uh, můj oblíbený Detroit Red Wings uh, získal uh, právě dnes v noci do uh, své sestavy uh, Alexe de Brinketa kterého už jste v mých videích měli možnost vidět dříve. Byl tam hráč, byl tam jakožto hráč Chicago Blackhawks, kde už ale není delší dobu, protože tu aktuální sezónu odehrál v Otavě Senators a právě jelikož nechtěl dál pokračovat v Otavě a chtěl naopak do Detroitu, cíleně, tak oni ho vyměnili a bohužel teda ho ale vyměnili za Dominika Kubalíka plus pár dalších výhod v budoucím draftu, takže to vlastně vedlo k tomu, že v Detroitu Red Wings, kde na začátku sezóny jsme měli čtyři Čechy a bylo to vlastně, jestli si to správně pamatuju, tak po Bostonu to byl jako druhý Čechy nejvíc obsazený tým, tak teď jsme se dostali do fáze, kdy v Detroitu už není ani jeden Čech. To jsem teda vůbec jako nečekal, tím, že je to takhle můj oblíbený tým a, a myslel jsem si, že tam ještě nějací zůstanou, ale bohužel jak Zadina, tak Hronek, tak Kubalík teďka čerstvě a tak Vrána, tak jsou už teďka všichni pryč zase. Z výměna to pravděpodobně byla dobrá. Všichni analytici tvrdí, že Debrinket je právě ten, který nám tady jako extrémně pomůže do budoucna, ale jestli to tak skutečně bude, na to si budeme muset ještě počkat. Takže tolik k tomu úvodu. Zmiňuju to tady hlavně z toho důvodu, že samozřejmě, když vytáhneme Debrinketa, bylo by to docela jako vtipné, ale stejně tak bych si přál ještě vytáhnout Metyho Benierse, který teďka právě nedávno získal cenu za Nováčka roku. A, takže to je taky důležitý uh, hráč v tuhle chvíli, který mě zajímá. A nevím, jestli tady v těch seriích je jako jo, jakož to Young Guns, nebo jestli je v těch starších, protože jsem potom nepátral, ale ten by mě teda zajímal. A zmiňuji to tady všechno z toho důvodu, abyste věděli, v jakém období já zhruba natáčím, protože vy určitě zase sledujete tohleto video s nějakým spožděním, protože těch videí teďka mám natočených jako dopředu tolik, že to nestíhám odbavovat. A tím pádem musím to trošku jako dávkovat a dávat to s nějakým spožděním. A já předpokládám, že teďka, když se díváte, tak už je dávno prostě e, léto, slunce všude, už možná i pomalu končí to léto a e, už vás zase trošku svrbí prsty a těšíte se na to, až začne nová sezóna, tak e, tohle to třeba vám pomůže se na ní trošičku naladit. Uh, pojďme se teda na to podívat. Tady uh, můžeme teoreticky vytáhnout young Guns, tady toho máme daleko víc, co můžeme vytáhnout a je to vůbec první Extended Series, který já jsem uh, tady uh, kdy rozbaloval a... Řekl bych to asi takhle, já vlastně vůbec nejsem rád za to, že tady nějaký Extended Series je. Já vím, že je to jakoby letitý balík nebo letitá série, která prostě rozšiřuje na konci té sezóny ten seznam dalších prostě kartiček od další a dalšího kejsty, ale co to vlastně znamená je, že prostě ta šance, že se sbíráte někdy úplně všechny karty je vlastně mnohem více blížší nule, než bych si třeba na začátku toho sbírání vůbec troufal odhadnout. Protože podobně jako třeba i u těch Pokémonových kartiček, kde máte nové rozšíření, taky prostě co pár měsíců a vždycky je to prostě nějakých třeba 200 plus karet, tak tady je tomu tak taky, jo. A máte zase nějakých zhruba 200 karet, ten základní set, většinou a k tomu ještě další hromadu, jako vzácnějších verzí a. Vzácných karet, které jsou mnohem horší a těší na to sezbírání, takže te, ty cíle se vlastně stávají jako velmi nereálnými. No a já jsem si říkal, že ano, jako chci samozřejmě vidět, jak vypadají ty kartičky, předpokládám, že graficky budou znázorněné stejně a nalákalo mě, přiznám se, zároveň i tohleto. Když jsem si říkal, jo, tak zelená dazlerka, to zní super, že by tam byl rovnou Conor McDavid, to se neodvažuju ani doufat, ale e, bylo by to samozřejmě super. E, nicméně oni tady píšou, že je tady jedna zelená dazlerka na box, jenže tady tímhletím drobounkým písmem je tady napsané on average, to znamená v průměru, a to znamená, že tam taky nemusí být vůbec žádná. Takže e, tady teďka je jako vyloženě otázka, jestli jsem nenakoupil zbytečně draho a jestli tam nebudou tím pádem jako karty, které zase nebudou mít takovou hodnotu a nebo naopak vytáhneme nějakou pecku. E, mělo by tady totiž ještě kromě jiného být e, tady tyhle ty Black Diamond ruky retro karty z ro, e, ze sezóny 2006 až 2007. Tam nevím, jako kdo tam teoreticky může být za zajímavého nováčka, protože v tu dobu jsem ještě hokej nesledoval tak jako dnes. Uh, ale kdyby se tam někdo takový podařil, tak samozřejmě to bude jedině dobře. Uh, ještě bych měl asi dodat, že tady v tom Series 2 slušná pravděpodobnost, že vytáhneme spoustu karet, které už mám. Naopak tady, tím, že je to první extended Series, tak tady by všechny ty karty měly být úplně nové. Takže tady tohleto by měl být ten zlatý hřeb dneska, a proto si ho necháme nakonec a začneme tady s těma Series 2 a uvidíme, jestli se tentokrát tady podařilo vytáhnout nějaké zajímavé věci. No a začínáme uh, s Trevisem Konekným. Uh, to je samozřejmě jako velmi klíčový hráč uh, Philadelphia Flyers a já ho zatím ještě nemám, takže to je určitě jako dobrý začátek. Uh, nicméně já teď nemám ještě úplně tolik najete ty karty, které mám a nemám a budu je tady chvilku možná hledat některé z nich. Uh, abych zjistil, jak na tom zhruba jsem. A tady tenhle ten třeba Travis Hamonic, tak je naopak karta, kterou už mám. A je to hráč, kterého vůbec jako neznám. A taky uh, tím, že teďka vlastně v době, kdy natáčím, tak je to ještě stále sezóna nebo stále období, kdy spousta hráčů teďka mění týmy, jo? nejenom ten Debrinket, ale prostě desítky dalších, tak je dost možné, že informace, které vám tady řeknu o tom, který daný hráč je v jakém konkrétním týmu, už třeba nemusí dávno platit v dobu, kdy vy to sledujete. Takže případně si to samozřejmě zkontrolujte. Další je tady Moritz Seider z Detroitu, což samozřejmě by bylo za normální situace super, nicméně eh, on je právě jediný hráč eh, Detroitu eh, ještě společně se Zadinou, kterého už mám z tohoto týmu, takže i ten se nám tady opakuje. A dál tady Artur Kaliev eh, z LA Kings a ta je kartička, která mi vůbec není povědomá a tím pádem předpokládám, že ji zatím ještě nemám. Takže to si myslím, že, že by měl být novinka, to si dám tady teda do prostředního, na zkontrolování později. Dále tady je Noah Dobson a z New Yorku Islanders mám zatím tři hokejisty, ale jeho ještě ne, takže super. A potom je tady Tyler Seguin, o něm se docela mluví v poslední době. Docela se vytáhl a dost pomohl Dallasu k tomu, že se vlastně vůbec dostali do vyřazovacích bojů a že se v nich zároveň dostali i do té nejlepší čtyřky těch nejlepších týmů. A myslím si, že je to karta, kterou ještě zatím nemám. Nevidím ho tady nikde. Na první dobrou zdá se. Takže myslím si, že by to měla být nová karta. Je to číslo 306. Takže to ještě, když se rychle podívám, tak ne, skutečně ho ještě nemám. Potom je tady Teuvo Teravainen, toho už jsme tady viděli víckrát v těch starších sériích. Teďka v té nové aktuálního zatím ještě taky nemám, takže taky super. Potom je tady z Canadians Rampitlik, tak to si myslím, že je tak jednoznačné jméno, že to by si člověk měl zapamatovat, pokud ho vytáhne v podstatě na první dobrou a jelikož já si ho nepamatuju, tak jak teď na to koukám, tak skutečně ho ještě nemám. A máme tady právě kartu, kterou já jsem sice neřekl na hlas, ale přiznám se, že jsem na ní teda doslova myslel, respektive na tohoto konkrétního hokejistu, že bychom ho dneska mohli vytáhnout, protože Jonathan Marshall velký hrdina v tuhletu chvíli v týmu Vegas Golden Knights, měl obrovskou roli v tom, že Vegas získali ten Stanley Cup a dostal i cenu pro... Tyjo, a teďka mě zabíte, teď co to bylo přesně za cenu. Tuším, že to bylo nejúžitečnější hráč playoff ale teďka z hlavy přesně nevím. Každopádně je to teda hráč, o kterém teďka se jako extrémně hodně mluví. V čísle X které právě dneska vyšlo, tak o něm je tam velký článek, který jsem si ještě nestihl přečíst, takže určitě se o něm dozvím ještě daleko víc a těším se na to. No a tady jakožto další karta, tak je právě naopak člověk, který patří mezi ty, kteří nakonec prohráli, protože Florida to tedy neurvala a tím pádem skončili druzí na tom nejvíc nevděčném místě. A Patrick Hornquist, toho jsem tam teda nezaregistroval dosud vůbec, že by tam někde byl, ale každopádně je to karta, kterou nemám a Tady se zase vracíme zpátky do mého oblíbeného Toronta a máme tady Michaela Buntinga a teda na super kartičce musím uznat, jak je tady usměvavý, veselý, úplně jako parádní karta, zatím teda nejhezčí, co jsme vytáhli a na to, jaký on je Bitkař a vste kloun, tak tady vlastně byste to do něj vůbec neřekli. Takže super, to mi udělalo radost. A jako další tady máme Jevgenie Kuzněcová, jednoho z hlavních uh, pomocníků uh, od Alexe Ovečkina uh, ve Washingtonu Capitals, uh, tak ten samozřejmě je uh, dost klíčovým hráčem pro ten tým, ale jelikož uh, jim se teďka moc nedaří a ani jim vlastně úplně nešlo o to, aby získali uh, ten Stanley Cup nebo se vůbec dostali do playoff, tak uh, si myslím, že spoustě lidem je tak nějak trošku jedno. Potom je tady Thomas Chabot, obránce Otavy Senators. I tohle to je nová karta. To nemusím ani hledat, si myslím. Je to číslo 381. A hnedka zatím je Jean-Gabriel Pajot, což je zase naopak hráč už zmiňovaných dneska jednou Islanders. A když tak na to tady zároveň koukám, tak... Ohledně té Otavy mám pravdu, je to nová karta. A ohledně Islanders je to taky nová karta. Takže super v obou případech. Shane Gostisbehr, nebo nějak tak, já nevím, jak se to správně čte. Taky karta, která tady podle fotky vypadá zajímavě a líbí se mi. Oh, oh, oh. Dobře, tak postupně. Takže tady obránce. Uh, Arizony. To by měla být nová karta, si myslím. A a a bude tomu tak, protože ho tady nevidím. No a máme tady teda Dazlerku. Nemáme uh, tady Young Guns uh, na neštěstí, ale místo ní je tady teda Dazlerka, tentokrát oranžová, a je na ní Braden Schneider což je obránce New Yorku Rangers a toho, pokud je mi známo, zatím nemám. A je to přesně tak. Zatím mám tři dazlerky ze Series 2, obě dvě jsou oranžové, jedna je Nick Blankenberg z Columbusu, druhá je Dylan Holloway z Edmontonu a tohle to je teda třetí do sbírky, takže fajn. Mám celkem radost z toho. Ivan Bouchard. Opět si myslím, že nemusím ani dohledávat, protože to je jasný, jasně nová karta tady z Edmontonu, kdy ten jeho výraz opět jako hovoří za vše a myslím si, že to jednoznačně musí být nová karta a je tomu skutečně tak. A potom ještě Artury Lehkonen, nebo Lekonen bych měl, tam toho by mělo být takové jako neznělé. E, tak to je tady hráč Colorado Avalanche, loňských vítězů, už Stanley Cupu, už bývalých tedy. A opět je to nová karta ve sbírce. Ty jo, tak to se dobře daří dneska, teda musím uznat. E, nerad bych to zakřikl, ale to je teda už teďka mnohem víc karet nových do sbírky, než jsem si původně myslel. A dále tady máme teda ještě Nika Uh, ani toho ještě nemám, takže tady Tampa Bay Lightning, levé křídlo, super super a tady je centr Dallasu Stars, dneska už jednou zmíněného a to je Joe Pavelsky, uh, samozřejmě dneska už jako se dá říct legenda Dallasu, uh, taky je to karta, kterou zatím ještě nemám, takže to mě těší. Potom je tady Nick Daud, uh, z Capitlos. To mi vůbec nic neříká. Karta číslo 440. To je opravdu už jako hodně vysoké číslo. No. Uh, a ne, ani jeho nemám zatím. Scott Perunovič, obránce Blues. Tak uh, z Blues si myslím, že tady taky jako v zásadě ještě nikoho asi nemám. Uh, ale jo, mám tady Tarasenka a Rajeliho. A Tarasenko už ani v Blues nehraje. To je taky jeden z těch, kteří teďka byli čerstvě vyměnění No a podívejte se na to, uh, jak to říká těvo Aizale. Uh, zmíníš čerta a je tady, jo. <laughs> Takže tentokrát už teda vím, že tohle je karta, kterou mám po druhé. Ale ta následující, tak s té mám radost, protože Sergej Bobrovský, to je teda. To je zmetek. Ten nám to v tom Torontu zablokoval všechno a celou sezónu jsme o něm v podstatě nevěděli. A potom on přišel do toho playoff, ani žádný puk skoro za sebe nepustil. Tedy Jeho výkony byly úplně neuvěřitelné a já jsem úplně narával u té televize, jak je to možné, že on to všechno pochytá a že prostě nejdřív Boston, potom Toronto prostě ho nemůžou pořádně prostřílet, takže velmi, velmi dobrý hráč a ve finále bych ho teďka chtěl i na nějaké vyloženě vzácné kartě, ale jsem strašně rád za to, že ho mám i tady na té základní, protože i to pro mě má hodnotu, takže to je super. A samozřejmě ho nemám. Kiril Kaprizov, tady naopak jako hlavní posila Minnesota Wild. Tak tady se musím podívat, jak na tom jsme s Minesotou, tak tady mám zatím tři hráče, je tam Foligno, je tam Dumba a je tam Flery a teď už i Kaprizov. Tak, potom je tady Alex Pietrangelo, to je opět teda Vegas Golden Knights, což za normální situace bych teďka měl tedy zajásat, že se e, zadařilo, nicméně je to karta, kterou už mám a myslím si, že ji mám už dokonce i po třetí. Tak a jako další... Tak je tady uh, Tomáš Hertl, uh, toho asi není potřeba nikomu představovat. Uh, jednoho z nejoblíbenějších českých hokejistů v tuhle chvíli. Věřím, že všichni znáte, uh, ale opět je to karta, kterou už mám, takže ten může jít taky někde na výměnu. Uh, potom je tady ještě Quinton Byfield, uh, tuším, jestli si to pamatuju správně, že on je jednička draftu té před předchozí sezóny, nebo tak nějak. Zkrátka čekalo se od něj hodně a zatím on to ještě tak úplně nenaplnil a je to hlavně karta, kterou už mám, takže se s ním nebudeme zdržovat. Potom je tady Vince Dunn ze Seattle Kraken. Je to jejich obránce. Seattle teďka docela bodoval, nakonec ale se do těch uších vyřazovacích bojů už potom neprobojoval tak daleko, jak by se mu asi chtělo ale je to nová karta, což je hlavní. A nakonec ještě Braden Shen ze St. Louis Blues. A to by měla být taky nová karta, si myslím. A je to tak. No, takže... Takže i ta jediná, kterou jsem si nebyl jistý, Artur Kaliev, je nakonec tedy opravdu novou kartou. Tím pádem, jsem koupil dneska zatraceně dobře tady tenhle ten fatpack. Ještě jsem zapomněl zmínit, že, ho, že jsem ho koupil v novém obchodě, který teďka čerstvě otevřeli ve Fénixu v Praze, který se jmenuje Veselý drak nebo Veselý dráček. Nějak tak je tam prostě v přízemí a ještě si to dozjistím do příště, teda abych to řekl správně. A tam prodávají hromady kartiček jak hokejových, tak fotbalových, tak pokémonových. Zkrátka cokoliv by vás zajímalo, prostě klidně i magicy a tak dále, tak mají tam toho teďka spoustu. Není to žádná placená reklama, kež by byla, <laughs> měl bych levnější kartičky. A, ale zkrátka tam jsem tyhle ty věci koupil a máme tady tentokrát teda z toho Series tu, tam měli jenom jediný ten fatpack, který jsem si koupil a dobře jsem evidentně udělal. Takže jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest karet, které se mi opakujou a všechny ostatní jsou nové. Jo. A jelikož jich tam dohromady bylo 30, tak to nám dělá 24 nových karet do sbírky při ceně zhruba nějakých 150 korun. Tak to je za mě jako super koupě, to mám radost. Byť je tam jenom jedna taková trošku jako vzácnější, tak tím, že těch karet ještě mnoho nemám, tak samozřejmě tohleto pochopitelně mě těší, že máme dneska takové příjemné skóre zatím. Takže tohle to všechno jsou nové přírůstky do sbírky. No a budeme pokračovat v krasojízdě samozřejmě, protože Máme před sebou teďka ještě ten hlavní chod, a já jsem si říkal, jestli to nerozdělit ve finále, teda na dvě videa, když už máme teďka 20 minut, a asi to udělám někdy příště. Dneska už to teda zkusíme zvládnout komplet, když už jsem teda v tom, a když jsem vám to tady slíbil, tak byste byli naštvaní určitě, když bych to teďka stopnul a museli byste čekat zase dalších nějakých kdo ví kolik dní na to, až bych vám ukázal zbytek. Máme to tady zase takhle tak rozdělené, tady tahle ta je zase nějak zvláště, z nějakého důvodu. Vážit to dneska nebudu, protože tady nemám váhu ani Davida, takže bohužel to bude dneska bez vážení, ale určitě se k tomu ještě vrátíme v nějakém z příštích videí, aby jsme věděli, jak na tom jsme. Můžeme si teda teoreticky myslet, že tady bude nějaká vzácná karta, ale... Vždycky, když jsem si to myslel, tak se to zatím ještě nikdy neukázalo a neprojevilo, takže asi spíš ne. A, ale dávám to zatím stranou a uvidíme. Jinak na obalu tak je Nick Suzuki, což je aktuálně centr Montrealu Canadiens, pochopitelně. Takže pojďme se na to podívat, co tam máme. To rozbalování by teda doufám mělo být rychlejší, když už nemusím kontrolovat, kterou mám a kterou ne. Na druhou stranu možná si budu o některé z těch karet chtít trošku pokecat. Nebo o některém z těch hokejistů, když ho třeba budu nějak více znát. Takže pojďme na to. Začínáme tady Nikem Bustadem, což je centr Arizony Coyotes. Vůbec ho neznám teda, se přiznám a je to kartička už, která má číslo 508, jo? vidíte to prostě, kolik karet musíte mít, abyste jenom tu základní sezónu, tu danou, kterou si vyberete, pozbírali. To je fakt šilené. Potom je tady André Burakovský, tak o něm jsem už jako trošku slyšel, ale nijak zvlášť. A jenom vím, že je jako dobrý a je to teda dokonce Rakušan, potom je tady Justin Hall, tak o něm jsem samozřejmě slyšel, tak ten je vlastně jeden z důležitějších obránců mojich milovaných Toronto Maple Leafs a tím pádem mám z něj velkou radost, samozřejmě ho ještě nemám tak jako všechny, a takže ve finále super, ale vy už vidíte, že tady, oh, no podívejte se na to, tak přece, tak nejenom, že tady teda máme dazlerku máme ji rovnou v prvním balíčku a rovnou je to ta zelená, která tady má být teda průměrně, to znamená, takže tohle to by měla být ta nejvzácnější kartička, kterou tady tentokrát vytáhneme, což je super a já už jsem byl tak jako duševně připravený na to, že žádná zelená dazlerka nepadne a přece jenom padla a ještě navíc s takhle dobrým hráčem, jako je na zem kadry, který teďka aktuálně hraje v Calgary, tak to je Úplně jako super, to, to mám z toho jako velkou radost a uh, myslím si, že tady se nám teda opravdu zadařilo. A že asi nic lepšího už možná ani nevytáhneme teď. No ale uvidíme. Tak potom tady pokračujeme Jakem Ginslem a tady ještě si všimněte, že tady je dole napsané All Star. jo, A je to, jestli jsem to pochopil správně. Tak v téhle sérii se nacházejí kartičky, které jsou o hokejistech, kteří se objevili v té takzvané All-Star sérii, která se konala někdy na začátku roku, jestli si to pamatuju dobře to datum, kde se právě vybrali jako nejlepší hokejisté z celé ligy a potom soupeřili v různých jako disciplínách a tak. Myslím, že už jsem to tady někdy trošku zmiňoval a všichni, kdo tady mají tohleto All-Star, tak by měli být teda nějací účastníci téhleté soutěže, kterou diváci přijímají rádi, ale hokejisti za stolik ne, oni jsou radši, když dostanou volno a když je tam na to nenominují, byť to teda je určitě samozřejmě nějaká prestiž, ale nehraje se tam o reálné body, takže je to takové, jako jsou, jsou, no. někdo to má rád víc, někdo míň. Tohle je každopádně Jake Ginsel levé křídlo tučňáků a vidíte, že tady má jenom to logo drobné, zatímco zbytek je teda dress all-star týmu. Nemyslím si, že by ta kartička byla díky tomu vzácnější než ty normální base karty, to spíš ne, ale zkrátka jsou tady tyhle ty karty taky, takže abyste jenom věděli, co to vlastně znamená. Je to číslo 681, jako to je šílené. A potom je tady Josh Brown, obránce Arizony Coyotes. Super fotka mimochodem, to se mi fakt jako líbí. Vypadá tady hodně jako, jako ten herec, se kterým já mám fotku. <laughs> Jak on se jmenoval? Daber Deakna Saint Johna ve hře Days Gone. A jsem Vitver, myslím, že se, že se jmenuje. Tak ten vypadá úplně stejně jako on. A dále je tady Filip Gustafson, brankář Minnesota Wild. Tady vidíte zase hnusnou reklamu na dresu. A potom ještě Josh Mason, obránce Colorado, tak toho se přiznám, že jsem vůbec jako nezaregistroval. A to jsem na Colorado koukal, to doufnu si říct, docela dost. Ale zase je to takové jako jméno, které vám jako úplně neutkví tolik, jako třeba, já nevím, pan Pitlik. Takže pojďme na booster číslo dvě. S jedničkou jsem samozřejmě velmi spokojen. A máme tady další All-Star kartu a sice Johna Gibsona, brankáře Anaheimu Ducks, opět v tom dresu All-Starovském a brankáře, kterého já jsem teda neznal, ale potom, co ho David vytáhl na té vzácné kartě, tak samozřejmě teď už na něho nikdy nezapomenu. Na té průsvitné, ale taky je to teďka hráč, který právě v době, kdy natáčím, tak je to jenom pár dní, co on prohlásil, že za NHM už nikdy nenastoupí a že vlastně chce zrušit svůj kontrakt. A byť by tam mohl hrát ještě dál, tak on už prostě v žádném případě nechce a chce s tama odejít, což je poměrně silné prohlášení a jako svědčí to o tom, že v DAX asi nebude všechno úplně v pořádku. No a každopádně teda teď ještě nevím v tuhle chvíli, kdy natáčím, kam teda zamíří dál, ale předpokládám, že vy, když teď na to video koukáte, tak už asi víte, jaké bude jeho nové působiště, protože se o tom docela dost mluví v těchto dnech a je dost možné, že jste jeho jméno právě díky tomu už zaslechli. Potom je tady jako další Juse Saros z Nešvilu, brankář. Toho jsem taky ještě nikdy nevytáhl a přišlo mi, že je fajn a je. Yeah! No, super, super. Jeden z mých oblíbených hráčů, tak tady samozřejmě super, ale Ondřej Palát, tady teda bez bez diakritiky napsaný, tak to je super. Já jsem jako ho měl rád víc ještě, když hrál za Tampu Bay, protože tam jsem viděl nějaké dokumenty o něm, jak prostě vyrůstal a co má všechno za sebou a tak dále. A ta Tampa Bay mi k němu jako strašně sedla, nicméně oni se ho museli zbavit kvůli platových stropů, takže šel právě do Devils, kde dlouho nenastoupil, protože byl většinu sezóny nemocný, ale potom, když nastoupil, tak jim samozřejmě pomáhal hodně na to, že vlastně neměl šanci se do toho pořádně dostat. Takže všechna čest. Uh, a určitě je to jeden jako z mých oblíbených hráčů. Myslím si, že jsem tady o něm snad ještě nikdy nemluvil vyloženě, ale opravdu jako ten dokument mě přesvědčil o tom, že je to jako určitě super chlapík a uh, Určitě ho jako budu dál sledovat a jsem zvědavý, co se mu podaří předvést, protože on je opravdu jako velmi, velmi dobrý a řekl bych, že i velmi, velmi nedoceněný. Samozřejmě Pastrňák v dnešní době je jako to číslo jedna, ale o Palátovi si myslím, že se zdaleka nemluví tolik, jako by se o něm mluvit mělo a to přitom už má za sebou i to pověstné zvedání Stanley Cupu. Takže fakt jako super hráč a jsem rád, že konečně ho mám na nějaké kartičce. Takže to je fajn. Ani nevím, jestli vůbec někdy byl, jako už v téhle sezóně na nějaké z těch předchozích kolekcí, nebo jestli až teďka v Xtindy Series se objevuje jako poprvé. To se budu muset zase podívat potom zpětně po videu. Další je tady Chris Kreider, toho si taky už určitě pamatujete z těch starších typů kartiček. Tady je v All-Star dresu za Rangers, jakožto levé křídlo. A tady máme z nějakého důvodu danou kartičku obráceně. Tomu moc nerozumím, ale dobře. Je tady Oskar Olauson, švédské pravé křídlo Colorado Avalanche. A? Aha. O, tak počkat. Uh, round one draft. Colorado's Choice with... Uh, 28 byl 28. výběr v draftu roku 21. Olauson přišel do Severní Ameriky ve stejné sezóně, jako když byl v OHL. Svůj debit v NHL udělal 23. listopadu 2022, kdy nastoupil za Avalanche proti Canucks. No, zajímavé. Ale moc tomu nerozumím. Je to karta z 746, takže vypadá jako, že je vlastně normální základní karta, že to není žádný vantačový materiál, ale přece jenom tady, že je tady Round One draft, působí jako speciálně, zároveň není jako v nějaké herní póze nebo něco. Takže za mě jako určitě velmi zajímavá karta a jsem zvědavý, jestli tady podobných karet tohoto druhu bude více a nebo jestli zůstane osamělá v tomhle tom. Tak pokud jako o tom víte více v tuhle tu chvíli, tak určitě napište pod video, jak moc vzácnou kartu jsem právě vytáhl a jak tomu mám vlastně rozumět, protože tady teda vůbec nevím, s tím jsem se ještě nesetkal. Takže zajímavé každopádně a zajímavý je tady i Jan Ruta, právě bývalý kolega Ondřeje Paláta z Tampa Bay, který už tam taky nehraje a nastupuje teďka za Penguins a já jsem těch zápasů Penguins neviděl zas tak moc, ale ty, co jsem viděl, tak tam mi přišlo, že ten ruta byl úplně jako neviditelný a vlastně mi přijde, že se o něm vůbec nemluví. Nevím ani, kolik toho pořádně nahrál nakonec za, ten, za ty tučňáky. Takže jako samozřejmě jsem rád za, za tu kartičku s ním, protože taky ještě ho nikde nemám. A já jsem taky docela dlouho pátral potom, když jsem o něm poprvé slyšel, když jsem začínal sledovat ten hokej, tak jsem pátral potom, jestli on je vlastně Čech nebo ne, protože jsem si nebyl jistý, ale ano, je to Čech. No a teď ho teda konečně mám ve sbírce, ale tak jsem zvědavý, co s ním teda bude dál. Je to rodák z písku mimochodem, jo. A ještě před Lightning tak si zahrál i z Black Hawks, to jsem nevěděl ani. No a další All-Star karta, tak je tady Kyle Connor, toho už jsme tady měli mnohokrát. Myslím si, že i ten jeho obličej si vybavujete poměrně bezpečně. A tady levé křídlo Winnipegu vypadá tady trošku jako divně, no ale budíš. A potom je tady ještě Frank Vatrano, opět Anaheim Dax, tentokrát pravé křídlo, kartička číslo 501. Takové hezké číslo na ní vyšlo. No, tak tenhle ten uh, pack byl jako určitě taky zajímavý. Tak uh, uvidíme, co ještě objevíme potom dál. Tak, a začínáme tady troj Stecher nebo Stecker, obránce Arizony Coyotes. zase prostě Arizona v zásadě nezájem za mě Sam styl center Minnesota Wild taky vůbec neznám Logan O'Connor, tak tady toho už jsem jako samozřejmě zaznamenal Colorado jsem sledoval celkem dost e, v těch zápasech ale zase, že by zrovna jako Logan O'Connor tam nějak zářil to mi úplně nepřijde to si úplně nevybavuju e, Jeff Petry obránce tučňáků tak tady teda vůbec se nechytám to vidím poprvé v životě. Ale tady se naopak chytám už zase dost, protože Rasmus Dálin je jedno z zejmen, které se tuto sezonu hodně skloňovalo. Mluvilo se o něm, že by z největší pravděpodobnosti měl získat i nějakou tu cenu na konci sezóny. Jestli si to pamatuju správně, tak nakonec žádnou nezískal, ale určitě jako je to vycházející hvězda a hráč, kterého je dobré si pamatovat, protože od něho čekáme ještě velké věci. A máme tady další kartu z Vegas Golden Knights, vítěze Stanley Cupu, a tentokrát toho pro mnoho hráčů možná vůbec nejdůležitějšího, a sice Marka Stona, který je pravým křídlem v Golden Knights, ale je to vlastně i dost jako zásadní postava pro celé Vegas opět v x najdete celý článek, jako, který se mu věnuje v podstatě, ale pro mě je tam klíčové to, že když jsem koukal na to finále, ve kterém Vegas nakonec získali ten titul a dostali ten Stanley Cup, tak právě Mark Stone byl hráčem, kterému se tam podařilo, pravda byť na několikátý pokus až do té prázdné bránky, ale podařilo skorovat hetrik. A to je něco, co prostě chcete tomu svému týmu přinést, když prostě vyhraje Stanley Cup, jo, tak ještě se blízknout hetrikem, to teda fakt jako všechna čest, velký borec a jako do té doby já jsem ho v podstatě ignoroval, ale přesně tím jako finálovým zápasem, kde získali Stanley Cup, tak si mě Mark Stone jako strašně získal. A jako fakt, všechna čest vůči němu, neskutečný hráč fakt tam jako nechal duši na tom ledě. Takže určitě ho do budoucna budu velmi sledovat dál a určitě tady o něm ještě v těch videích uslyšíte. A tady teda z All Star, kde samozřejmě nemohl chybět. Potom je tady Markus Johansson z Washington Capitals. Vůbec neznám, ale jsem rád za tu kartičku, kde máme vyloženě jeho obličej a trošku si ho člověk může zapamatovat, protože přece jenom má takový trošku jako ne, nevýrazný ten obličej, takový jako, že um, nebudete si ho možná pamatovat na první dobrou a možná, když odkryju dalších pět kartiček, tak už ani nebudete vědět, koho jsem to tady ukazoval a takže je fajn, že tady aspoň je takhle tak ta jeho hlava a, a trošku se zapíše možná do paměti nás všech. Potom ještě tady Morgan Geeky, uh, centr uh, sjetlu Kraken, tak taky ho ještě nemám ve sbírce, takže proč ne. No a pokračujeme dál. No a je to další to video, než jsem původně plánoval, ale zase jako myslím si, že můžeme říct, jako, že je to video plné radosti. Tak, potom je tady Jordan Kiriou, taky z All-Star, uh, za St. Louis Blues. John Klinberg tady na nás vystrkuje zadek. Uh, opět Anaheim Ducks. Vůbec neznám toho hráče a moc nerozumím tomu, proč teda se rozhodli mu tady dát takhle nelichotivou fotku. To si myslím, že jim asi nepoděkuje, ale já poděkuju tady za Dylena Larkina který je tady taky v tom dresu All Star a kterému já jsem samozřejmě velmi fandil, když to All Star se konalo a měl jsem za něho radost, jako když tam prostě závodil o to, aby byl nejrychlejší bruslař v té soutěži, takže yes! Wow! No, tak sice mnou nenáviděná Florida v tuhletu chvíli, ale za to Black Diamond karta. Ty brdio. Tak to je, to je, myslím, že moje vůbec první. Jako, jestli si pamatuju správně, tak jsem tady ještě nikdy žádnou takovou neměl. Ty bláho. No, tak pojďme se podívat na. Uh, co se tady píše? Uh, takže. A myslím si, že to není ta retro, že to je jakoby normální, protože je to jako pořád standardní hráč, že jo. Tak tady třeba se píše, že pro srovnání zelenou dazlerku vytáhnete v jednom ze sedmi boxů průměrně. A Young Guns vytáhnete v jednom z 24, z 24 ale pardon, ne boxů, ale um, těch balíčků. A... Black Diamond, teď to nemůžu vůbec najít. Je tady to 2627 Black Diamond Retros. To tady vidím. Potom je tady Black Diamond Rookie Retros. A... Nic dalšího nevidím, tak, tak já to opatrně otočím. Ono je to takové, jakože vyřízlé tam, jak kdyby v tom, jo. Vidíte to? Nevím, jestli to jde na té kameře dostatečně, jo, že tady je ta linie taková, jakoby, jak to světlo to odráží, jak je to tam vlastně vyřízlé. To je zajímavé. No, ale vypadá to, že je to vlastně jakoby standardní Black Diamond karta podle všeho. A nebude toto retro, ale tím pádem vlastně vůbec Nedokážu z toho usoudit, jakou to má vzácnost. Mm. Ty jo, tak tady, tady se nechytá moment. Ty jo, tak nevím, jako proštudoval jsem to hodně podrobně, ale nejsem z toho vůbec chytrý, protože ty Black Diamond mi to tady píše, že by to mělo být jako podle toho, jestli je to jedno hvězdičková, dvou, tři nebo čtyř. A nebo potom jako ta Ruky Retros. A, a, a. Ne, ty jsem zase zmotal. A, je tady 2627 Black Diamond Retros, kde je jedna hvězdička, dvě hvězdičky, tři nebo čtyři. A potom je 2627 Black Diamond Ruky Retros. No, prostě jedny jsou jenom jako retro, a druhé jsou Ruky Retro. Jo, a všechny nebo o oby, oba dva typy, tak jsou po čtyřech hvězdičkách až maximálně. Přičem čím více hvězdiček, tak tím je to vzácnější. Jenže já tady nevidím žádné hvězdičky na tom. Takže vůbec nevím, jako čím se mám řídit. A no prostě nevím. Prostě fakt nevím. A tady taky máme, že on vlastně odehrál 8 sezon a nastoupil v roce 2017-2018. Takže to vlastně ani nesedí s tím rokem, který tady byl uváděný. To znamená vlastně vůbec jako nevím. Tady, tady jsem fakt ztracen. Pokud se v těch kartách vyznáte víc než já, tak mě prosím tady zasvěďte. Já to zkusím potom ještě pogooglit po videu, ale... Mm, Nevím, určitě jsem vytáhl něco super, to je hlavní. <laughs> ale jak moc je to super, tak to, to teda nedokážu zjistit. Není to limitka, evidentně, protože číslo tam nikde není. Takže asi to nebude nějaká nejvíc největší bomba všech dob, ale pořád jako Black Diamond vím, že jako spousta lidí má rádo, že je bere jako ty ceněné karty, takže by to měla být v zásadě fajn karta. Takže pojďme dál. Máme tady Iliu uh, Ljubuškina, obránce Buffalo Sabres a má tady ještě takový ten jako částečně retro uh, dres, uh, které teďka Buffalo uh, za něj hrálo. Ještě si možná pamatujete, jak Hašek měl takový podobný dres, akorát v jiných barvách tehda. Potom je tady znovu na zem kadry dneska, ale tentokrát zase v tom All-Star dresu pro změnu. A znovu i Evgeni Kuzněcov a opět v tom All-Star dresu. A ještě navíc Jonathan Huberdo z Floridy Panthers a opět v All-Star dresu. Tak to se nám tady docela urodilo na ty All-Stary, co myslíte? Ale já když už jsem koukal předtím na nějaké rozbalovačky, tak mi přišlo taky, že tam těch All-Star karet se nachází poměrně dost, ale i tak mi přijde, že jich je tady jako možná až zbytečně moc. A tady máme další takovou All-Star kartu, ale je to Alex Piatren... Pietrangelo, kterého jsme dneska už vytáhli v té Series 2, ale tady je zase na All-Star a je to hráč Vegas Golden Knights, takže to dneska chceme, takže opět je to nějaký jako úspěch. Potom je tady David Rittich, hráč, který prostě pořád nějak v tom NHL je, ale pořád mi přijde, že je tam nějaký schovaný, neviditelný a vlastně pořád nic pořádně neukázal a i když už mám jeho kartičku třeba ještě, když hrál v Calgary, tak pořád tak nějak jako když jsem si pustil zápas nějakého týmu, ve kterém zrovna hrál, tak tam nikdy ne, nebyl v té bráně on, takže vlastně jsem neměl možnost ani zjistit jak moc dobrý nebo špatný nakonec je a on je teda podle všeho spíše špatný, co jsem viděl ty statistiky ale nic proti němu prostě když nedostaneš šanci něco ukázat, tak, tak to jako těžko můžeš ukázat potom je tady Thomas Grace tak to naopak jako se přiznám, že vidím úplně poprvé tohleto jméno na St. Louis Blues jsem za stolik nekoukal a tenhle ten hráč mi vůbec není povědomý. A potom tady máme Matiase Samuelsona, obránce Sabres opět v tomhle tom uh, dresu specifickém. A máme tady opět obrácenou kartu, podívejte se na to. A měla by to být Young Nikde Simon, číslo 701. Když to otočím, tak je to přesně tak. Takže super, super. Konečně zase nějaká young Guns do sbírky, to mám radost. To je skvělé. A e, opět je skvělé i to, že je tady potom ještě Kill Jan Krok. E, taky hráč, kterého znám velmi dobře, protože jsem viděl všechny zápasy Toronta, které se na Nova Sport vysílali. E, on vystupoval, přijde mi, že snad skoro v každém zápase nepřijde mi, že by tam jako odváděl nějakou zásadní jako práci, ale vědělo se o něm, nebo já jsem jako jeho jméno zcela určitě zaregistroval. E, nicméně jeho kartičku jsem dosud žádnou neměl, takže opět jako tohle mi pomáhá v tom mít zase ten můj tým oblíbený trošičku kompletnější než dosud. Takže zase e, začínám brát x Series trošku na milost. Justin Brown, obránce Philadelphia Flyers, vůbec neznám. A Ryan Murray opět obránce, tentokrát Edmonton Oilers. A taky a si ho nepamatuju z těch zápasů vůbec. Takže tentokrát teda se nám poštěstila Young Guns a ještě k tomu Torontičko. Tak to je, to je super. A tak se pojďme podívat, co máme tady teď dál. No... <laughs> Tak se na to podívejme. Tak jsem tady o něm na začátku nemluvil zbytečně. Tak to je on, dámy a pánové. Tohle to má být ta spása Detroitu Red Wings, která ve chvíli, kdy nastoupí do jedné liney s Dylanem Larkinem, tak má ten tým jako extrémně pozvednout nahoru. Čísla na to každopádně má. Určitě je to jako šikovný hokejista. Uvidíme, jak moc se mu bude v Detroitu dařit. Tady ho máme ještě teda v dresu ani ne Otavy, ale ještě dokonce Blackhawks. No a je to jako standardní karta, ale vždycky mi to přijde super, když na začátku o někom mluvím a potom ho tam fakt vytáhnu. To je... Jako uznejte, že i vám to udělá jako úsměv na tváři. Tak a potom tady máme další All-Star kartu, tentokrát Tom Wilson. Právě křídlo Washington Capitals, vůbec si ho nepamatuju a další All-Star kartu, tentokrát jednoho z mých oblíbených obránců, Viktora Hedmana, taky jeden z nejlepších obránců v celé NHL vůbec. Hraje za tampu Bay Lightning, tady byste to podle toho asi úplně neřekli, ale na ramení skutečně má to logo. A, ale, co pak to je za kartu zajímavou? No, tak Jake Ginsel. A je to Uh, jo, to je taková ta SP, tady je nahoře napsané, počkej. To jsem tam někde viděl. Uh, 9798SPX Sky Blue, veteráni, ruky nebo holo uh, GRFX Regular. To by možná mohlo být ono. 1 k 120. Že by? No, jako každopádně vidíte, že poprvé v historii se mi podařilo vytáhnout kartičku, která nevypadá úplně jako kartička, protože vidíte, že je e, takhle tak zaoblená netradičně. Mně se to vždycky líbilo, když jsem to viděl v nějakých videích, ale nikdy se mi nepovedlo nic takového vytáhnout, takže to je super. Zároveň jako nerozumím tomu, proč tady má tak šílené obličeje, jako co mu tady dali, prostě jeden horší než druhý. To jako fakt všechny tři vypadají strašně ale jako karta určitě zajímavá. SPX14 je to číslo a Jake Ginsel potom, co dosáhl 40 gólů a 44 asistencí, tak získal své dosavadní kariérní maximum v sezóně 21-22. No tak jako budíš, proč ne? Ale tak každopádně super, super kartička. A myslím si, že to sedí jako 1 ku 120. Tak to by pravděpodobně teda mohla být ještě více vzácná karta než ta Dazlerka, jak jsem tady měl na začátku. No, tak krásná práce. Potom ještě Kelvin Dehan, uh, obránce uh, Caroliny Hurricanes. Já to vždycky řeknu blbě, schválně řekněte, jestli jste si toho všimli, já vždycky řeknu Hurricanes. A potom na to koukám zpětně na to video a říkám si, proč zase říkáš Hurricanes, však to není anglicky. Musíš říct jako Hurricanes, nebo aspoň tak nějak přibližně. A pak jako zase natáčím další video, znovu vytáhnu Carolineu a znovu řeknu prostě Hurricanes. No, prostě nafackal bych si občas, jako když, když se na to po, so, po sobě dívám, jak se mi to povedlo nebo nepovedlo. Tak tady každopádně je Kelvin Dehan, obránce Caroliney. A tím bych to uzavřel. A potom Jason uh, Zucker Zakr, Cakr, nevím, jak se to správně čte. Uh, Penguins, levé křídlo. A Gabe Villardi, uh, centr LA Kings. Opět takový výraz, jako, že vypadá trošku zhuleně tady, teda, ale dobře. A máme tady Detroit a máme tady Davida Perona. A já si teď vlastně nejsem vůbec jistý, jestli oni ho udrželi v tom týmu nebo ne, protože vím, že se o tom mluvilo, že možná nakonec jako půjde někam jinam a teď si vůbec jako nespomenu, jestli to dopadlo nebo ne. No. Tak, tak či tak, v tuhle tu chvíli ještě v týmu byl a to je pro moji sbírku hlavní Detroitskou to podstatné. my se tím pádem dostáváme k tomu poslednímu balíčku, ve kterém si můžeme říct, že by třeba mohlo být to nejvzácnější, co jsme tady do posud vytáhli, ale já si myslím, že to dopadne tak jako vždycky a bude to prostě úplně standardní pack jako všechny ostatní, které jsme tady zatím měli možnost vidět, no tak uvidíme a úplně standardní to nebude, protože začínáme metem Marim, což je brankář Toronto, což víte, že mám rád a zároveň je to hráč, který je jedním z mála, které jsem viděl na život v Torontu, protože právě on stál v brance, když Toronto porazilo Detroit Red Wings 5-1. Takže on sice není moc dobrý brankář, už teda bohužel, a pro nás ho dlouhodobě zdravotní problémy, proto se tam taky do té branky podívali i brankáři číslo 3 a 4, ale jako Není to srdcovka v tom smyslu, jaký by byl dobrý brankář, ale zkrátka viděl jsem ho naživo, to se počítá, to je důležité. Takže super, že ho tady konečně mám z Toronta. A potom je tady ještě Axel Johnson Fialby, vůbec neznám, ale kartička super. jako Kartička fakt super, takhle tak si představuju jako výbornou hokejovou kartičku, vyloženě akční póza, vypadá tady jak nějaký superhrdina, prostě ten výraz, jako, že jde do toho boje, prostě, jo, nebo tady, že se asi chystá brzdit, nebo nevím, ale určitě jako velmi, velmi povedená věc a podle toho si ho asi zapamatuju jako hráče i do budoucna. Karta číslo 652. Dříve hrál za Capitals a zatím ještě pořád patří mezi v zásadě nováčky. Potom je tady Anton uh, Stralman, nebo Strollman, nevím, jak se to čte zase, uh, obránce Bostonu Bruins, tak jako na to, že jsem na Boston koukal pořád, tak tenhle ten člověk mi tam vůbec jako neutkvěl. No, a pokračujeme checklistem. Tak to je super, že tady nějaký máme, zase můžeme na to kouknout jako snadno. Je na něm nazem kadry a Johnny Gudro. a jsou to čísla 601 až 700, takže pokud vás to zajímá, tak ho. No, tak dobře, jedno po druhém. Uh, tak pokud vás to zajímá, tak teďka si to tady stopněte a koukněte, jaké všechny hráče my tam můžeme jako vytáhnout obecně. Já když na to koukám teďka, tak tady v téhle té stovce hráčů, kdo mě tady zaujme na první dobrou. Když to hodně rychle prolítnu, tak přesně ti, co mě tady zaujali, tak už jsme vytáhli. Oston Matthews, tady je 659, tak to bych ještě rád jako vytáhl. Samozřejmě. Aiden Hill, taky bych chtěl vytáhnout. Phil Kessel, taky bych chtěl vytáhnout. Um, no, Tristan Jarry asi taky jako proč ne. Conor McDavid samozřejmě, Leon Dreisaitl samozřejmě. No a zbytek už tam z těch zajímavých karet si myslím, že jsme vytáhli, takže Mm, už tam jako těch, těch bejsovských moc asi zajímavých nezbyde no ale teda pojďme si říct tady jako mm, co pak jsme to tady vytáhli jako za druhého nejlepšího českého hokejistu současnosti Martin Nečas bez háčku teda jako jo nad, nad C -čkem, tak má jako poměrně pěknou kartičku ale je to zase nějaký speciální typ který neznám a je to ta jakože hlavní vzácná v tomhletom eh, peku a je tam něco napsaného zajímavého? Krom toho, že se narodil v Novém městě na Moravě, tak... No, vlastně nic, jako. No, tak je to prostě nějaká asi jakože inzertka, která je samozřejmě fajn, ale nijak asi extra vzácná nebude podle všeho. Uh, ale potěšila mě, jako proč ne, že jo, zase další Čech do sbírky a ještě zrovna ten takže v zásadě fajn. Uh, potom ještě Sam Gagner, centr Winnipegu Jets a David Krejčí, David Krejčí, hráč, o kterém vy už teďka víte, co s ním bude dál, já to v tuhle tu chvíli ještě nevím. Teď se nad tím pořádně ještě jako stále spekuluje, co s ním bude, protože podle všeho v Bosnu asi o, si ho už neudrží a neví se, jestli vůbec jako je šance, že by šlo ještě do nějakého jiného týmu. E, spekuluje se nad tím, že půjde prostě do Česka a že si bude chtít zahrát na mistrovství, e, které se tady bude u nás hrát příští rok, takže to je pravděpodobný scénář v tuhle chvíli, ale vy už předpokládám, víte, co s ním bude dál. No a nakonec poslední karta je tady ještě další teda checklist, tak to se podívejte, že v jednom balíčku byly hnedka dvě checklist karty, tentokrát je to karta 501 až 600, na které je Matthew Kečák. mimochodem s dost podobnou fotkou, která je teďka na plagátu v X-Hockey, a spolu s ním je tady Nino Niederreiter z Nešvilu. A když se podíváme, jaké kartičky jsou tady, které by bylo fajn třeba ještě vytáhnout a nějací hokejisti, kteří by se mi líbili, tak je tam Pavel Zacha, tak to by bylo samozřejmě fajn ho tady vytáhnout ještě. Je tam třeba, třeba Brent Burns, Paul Stastny, Derek Stepan, asi spíš. Petr Mrázek, Max Domy, Colin Blackwell. Ville um, Huso, ano, tak toho bych chtěl, samozřejmě. David Peron, Dominik Kubalík, Oli Máta, uh, Joe Veleno, uh, Ben Chiarot, Jack Campbell. No a tak ještě se je docela na co těšit. Gustav Forsling, Kevin Fiala. Docela hm, hm, hm. zajímavé. Vítek Vaněček. Uh, Paláta už jsme vytáhli. Erik Haula, John Marino. Vincent Troček, Jaroslav Halák. Debrinketa jsme vytáhli. No, jako ještě tam je na co se těšit, abych tak řekl. A tím bychom asi už to měli ukončit, protože už zase tady jsem na uh, hodinovém stopáži, což jsem teda vůbec nechtěl, takhle to přehánět, ale. Vidíte teda všechny kartičky dneska nové, takže jako za mě mega radost. Zároveň spousta více či méně vzácných karet, spousta hráčů, ze kterých mám radost, které znám a kteří mi v té sbírce budou dělat parádu. Všechny ty pěkné jako insertky, co tady máme, tak samozřejmě taky super. Jednu Young Guns jsme tady vytáhli, to se taky počítá spoustu Čechů taky jsme tady vytáhli dneska, spoustu hráčů v tom All-Star týmu, potom tady tenhle ten zajímavý Black Diamond, u kterého pořád nevím, co si o tom myslet, Dylan Larkina samozřejmě. No, je toho, je toho hromada a musím říct, že za těch zhruba 650 korun, co mě stál tady ten boxík, tak tady taky záhada zase ještě za mě tak za ty peníze prostě si myslím, že ve finále jako dost super karty se podařily. No, mám z toho fakt radost. A jako dalo se to čekat, že jo? Vždycky, když si kupuje člověk novou sérii, tak ty první balíčky jsou nejlepší a má z nich největší radost. Což samozřejmě platí i tady. A tím, že jsme tam vytáhli ještě nějaké specifické nové typy karet, se kterými jsem se dosud nesetkal, tak mě velmi těší. A takže nezbývá, než je prostě zastrkat postupně všechny do Alba, mít z toho radost a potom si třeba případně koupit nějaké další. Takže snad se vám tady tahle ta představovačka XTD Series líbila, jakožto takové úvodní video k tomu, jak ta série teďka vypadá v tuhle chvíli a jaké třeba karty tam můžete zhruba objevit. Takže pokud vás to zaujalo, tak určitě koukněte na nějaké vaše oblíbené hokejové e, kartičkové obchody a podobně. E, tam si to zkuste sehnat, a třeba tam vytáhnete něco podobného nebo ještě lepšího, než mám tady dneska já. E, takže tolik asi k dnešnímu videu. Já jsem velmi spokojen, e, daleko lepší skore, než jsem si myslel. Vlastně skutečně nakonec jsme tady měli pouze e, těchto těch šest karet, které se mi opakují a jinak nic, takže jako to si myslím, že se mi zase hodně dlouho nepodaří. E, takže fakt za mě paráda. Tak snad se vám video líbilo, že jste dokoukali až sem, to vás teda obdivuju, ale všechna čest a snad vám to stálo za to, snad se vám to líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like, taky dejte odběr a zvoneček, aby vám neutekli ani další videa. A nezapomeňte se taky podívat i na nějaké videa, které už jsou natočené a které jste třeba ještě neviděli, protože máme jich tady spoustu a pořád jich přibývá. A zkuste třeba ještě nějaký typ videí, který jste zatím ještě neskoušeli takže pokud třeba koukáte jenom na kartičky, tak koukněte na auta, pokud koukáte třeba na Pokémony, tak koukněte třeba na Hot Toys figurky a tak dále a tak podobně. Třeba zjistíte, že vás to chytne mnohem víc, než jste si původně mysleli a tak jako já natáčím více typů obsahu, tak třeba i vy budete více typů obsahu sledovat. Doporučte samozřejmě ten kanál dál, lajkujte, sdílejte jak urušu a já se na vás budu jako vždycky těšit u dalšího videa.